když budeme sledovat startovní reakci, která bude hodně důležitá. Karla Šepánová to zvládla skvěle, vidíme tam na startovní čísla 104 a 107. To znamená Janka Kesek-Štefková a Barbora Prudková, měla také skvělý start. Zatím slovenská reprezentantka na hranici prvního a druhého místa, ale Barbora Prudková jeho startovního čísla, jak jedou 702, 706 a 701. Viděli jsme také Terezu Vaníčkovou, Magdalénu Mišenovou, ale také Moniku Kučerovou a Terezu Sáskovou. To byly první závodnice teď, ale také velký kontakt, který jsme viděli. Teď už ale také kadetky, které rozjeli svůj závod. Vidíme tam 35 závodnic a vidíme také startovní čísla 508 a 506. Nejlepší start pro Matildu Švinčovou, to je závodnice z Polska, a Anetu Fricovou. Všechny závodnice přijíždí opět lesem dolů do té stoupání. Budeme mít také závodnice, jejich startovní čísla. Začínají s sedmistovkou, to znamená juniorky. A vypadá to, že první juniorkou je aktuálně Magdalena Mišeňová se startovním číslem 705 v tom oranžovém dresu týmu Alastra Sokol Rádež. Ano, na tomto expresu Magdalena Mišeňová bude zhruba 4 vteřiny za ní slovenská pretekářka Radka Paulechová ve slovenském národním dresu na čtvrté příčce a páté příčce. Už jsou tam potom dresy týmu České spořitelny, to jsou ty dvě závodnice, které kolidovali v první zatáčce, a to Tereza Sásková a Monika Kučerová. Takže vypadá to, že jak Terka, tak Boňa se z toho pánu rychle otřepali, prokousali se startovním polem a aktuálně už klepají na brány pódiového umístění. Tak to tady vypadá mezi juniorkami na čele. Kolem mě teď projíždí také 707 Zuzana Šapářová, Devil Expresso, Karla Štěpánová, barvák stáje N1 PMC tým, je Barča Prudková, ale to změnila tým, vidíte jí, že nově sedlá ty kola značky, která není úplně známá mezi cyklisty, a to sice značky Head. Barča Prudková na třetí pozici. Nejrychlejší kadetka dnešního dne s 515, Aneta Novotná. Aneta Novotná právě teď proletěla cílem, závodnice týmu Adastra Sokol Veltěž vítězí mezi kadetkami 15 a 16 letými závodnicemi časem 27.02. Tady už je v dresu Pike Clinicu druhá pořadí Eliška Drbohlavová, která ztratila 16 vteřin, a souboj o třetí a čtvrtou příčku vyhrává polská závodnice Matilda Čečínská, která poráží o půl vteřiny čtvrtou pořadí. Česká spořitelna Specialized MTB tým a vítězka juniorské kategorie za 51 minut a 58 vteřin. A myslím si, že pro Terku je to velká radost a velká satisfakce po té loňské vynechané sezóně, kdy v podstatě nezávodila, se vrací na závodní tratě a vrací se v České republice triumfem v juniorské kategorii. Tereza Sásková, 51 minut, 58 vteřin na trati. Velká radost nejenom Terky, ale i jejího kouče Jirky Lutovskýho. Společně si to nám teď vyříkávají. A Terka Sásková, dokonce jste viděli, že má špinavý dres, padla tam v té první zatáčce, rychle naskočila celé startovní až do cíle. Jela osamocená na první pozici a suverénně zvítězila. Vítězka juniorského závodu, tedy Terka Sásková. Takový těžký start, ale dobrý. Teď ale jenom doplním, a Terka zůstává u našeho mikrofonu. Radka Paulechová, slovenská reprezentantka, druhá v kategorii. Od začátku až do konce, tak to nebylo vlastně tak těžký. Ty jsi dlouho nezávodila se u nás v loňské sezóně, je vítězkou a první odstrama českého poháru pro Sandry Horskýho kategorie ženy elite. Přivítejte tu nejrychlejší elitačku za 1:14:34 se Karla Štěpánová stává vítězkou dnešního závodu a budete těli vyhlížet ty závodnice, které jí doprovodí na stupních vítězů. Tou nejbližší jí bude Jitka Štarneclová. Pro ně taky na třetí pozici, letos to bude ale dokonce dvojka. Výborná dvojka pro Jitku Štarneclovou se startovním číslem 102. Závodnice, která nakonec udržela ztrátu 25 vteřin a je zaslouženě na druhém místě prvního strapa českého poháru v kategorii ženy elite.
vítězkou prvního závodu českého cross-country poháru tady v Praze vypíšte tedy Karla Štěpánová, závodnice týmu N1 BMC. Karla Štěpánová zvítězila s 25 sekundami náskoku před Jitkou Škarnicovou, která v letošní sezóně reprezentuje Sight Jet System Captech MTB Racing Team. To jsou zatím jediné dvě ženy, které máme v cíli. Barča má velkou radost, bude vzít kategorii do 23 let. Zároveň tady bronz v absolutní pořadí Barbora Průjková, která teď chtěla stejně jako u ostatních závodnic, aby skutečně zabojovali a udělali maximum pro svůj nejlepší výsledek se startovním číslem 106. Jana Čečinkarová, závodnice, která je druhou ženou kategorie do 23 let, 1:16:59, zlaté a stříbrné medailistky v kategorii do 23 let a ženy elite. Máme stejně jako bronzovou eliťačku se 104. Janka Kesečtevková. Pojďme se podívat na to, jak to vypadá. Jaroslav Spolaný, viděli jsme tam také, ale Tomáše Paprsku a ty tam to měli přemci. Takže v čele už ne čtveřice, ale jenom trojí technický problém, nebo pád. Každopádně Tomáš Paprska v tom žlutém dresu kolínských závodníků pokračuje stále na čtvrté pozici, ale v typické cross country, tak tam se čeká ještě na ty opravdu velké zářezy i pro letošní rok. Zatím čeští závodníci ani v tom prvním světovém poháru neudělali takové. Tam oni ty kluci v podstatě neřešejí, že jsou první, druhý, třetí v kategorii do 23. Oni se chtějí rovna s těma nejlepšíma eliťákama, to znamená i ten mladý Půžbu by radši byl na bedně, minimálně na bedně v té elitě a s tím by byl spokojený. Jestli vyhraje 23, tak to je sebou tedy připomené okruhy a my budeme čekat a těšit se na další část dnešního závodu. Jakmile nám tady profrčí ještě jednou, jsme už neodmyslitelně také. A ostanou trendový hýrocíle pro první vítězství v českém páru. Vítěz dnešního dne Jaroslav Kulhavý, Specialized Racing, a právě teď na jeho zádech na druhé příště jezdec stáje Mid-Pastret Jan Škarnicl. První dva závodníci a rozdíl 11 vteřin a 9 desetin. Vítězný čas Jaroslava Kulhavého, 1:23:49.
byl souboj o stříbro a souboj o zlato, který jsme viděli právě dnes. A my vám můžeme slíbit, že za několik minut už uvidíte nejlepší dva závodníky také na stupni vítězů. Sledovat budeme ale také souboj o další pozice, výkon Ondřeje Cinka, výkon výborného Poláka Marka Konvy, kterého jsme už mnohokrát viděli v souboji českého poháru i v letech 2015, 16 nebo 17. A zároveň pravděpodobně nejsou za ním. Dámy a pánové, Ondra Cink se vrací na české tratě. Třetí místo v prvním závodě českého páru. A velký aplaus také pro čtvrté místo Mexičana, který ve chodze Gerardo Arevalo. Krásná práce, velký souboje. Marek a Matěj Průdek, který teď přijíždí do cíle. A nebude chybět mezi tou absolutní elitou, zároveň nebude chybět ve své kategorii také na stupni vítězů. A teď už elegantní dojezd a startovního čísla 5. Matěj Průdek, 1 hodina 25 minut. Na pátém místě se v dnešním závodě umístil Pavel Kogl, CK Team Bike Březová. Čtvrté místo dnešním výkonem 49 minut a 10 vteřin obsadil Luděk Šeler. A v kategorii expertů se dostáváme na stupně vítězů. Dnešní třetí místo vybojoval biker Bikesport Uničov Miroslav Fláma. Druhé místo v dnešním závodě kategorie expertů vybojoval Petr Adámek a Pač Loko Trutnov. A vítězem dnešního závodu se časem 45 minut a 37 vteřin stává biker Suninvent MTB tým Michal Kozel. U stupňů vítězů vítám plukovníka inženýra Jaroslava Přiščáka, ředitele ASC Dukla, muže, který teď bude předávat společně s Petrem Markem, prezidentem Českého svazu cyklistiky. ASC Dukla a pan ředitel plukovník inženýr Jaroslav Přiščák, Petr Marek, prezident Českého svazu cyklistiky, a společně s nimi určitý element, co se týká českého poháru cross country horských kol pro ty nejúspěšnější, kterými jsou od pátého místa Pavel Kodl, Luděk Šeler, třetí Miroslav Láma, druhý Petr Adámek a vítězný biker kategorie expertů Michal Kozel. Ředitel ASC Dukla právě teď předávají nejúspěšnějším v kategorii Masters. Na druhém místě Jiří Těba a vítězný Ondřej Zelený. Teď prvního cross country českého poháru Matilda z Čepmansky, Eliška Drbolovová a vítězná Aneta Novotná. Právě teď budou v tuto chvíli mezi kadety, kterými jsou Jan Zakloukal, Jan Sáska a vítěz kategorie kadetů David Schulz. Tři nejlepší juniorky dnešního dne, Magdalena Mišoňová, Radka Pauleková a Tereza Sásková. Stupně vítězů v prvním místě Jakub Jalik, Tomáš Kudek a Jakub Šíl. Ty nejúspěšnější závodnice, které mají zaslouženě také ceny za dnešní úspěch. Magdalena Želinská, Jana Čečenkarová a Barbora Prudková. Kategorie žena do 23 let a je jisté a jasné, že stupně vítězů teď budou patřit nejúspěšnějším mužům kategorie do 23 let. Right now we are getting ready for the men's category under 23.
Na třetím místě se umístil Biker Express CZ Scott Team Kolín Matěj Ulík. Druhé místo dnešní kategorie do 23 let vybojoval za GAP System Captech MTB Racing Team Matěj Průdek. První místo ze 23. vybojoval the first position goes to in category under 23 Jose Ulloa Arevalo Konáde GAP GTA Konia MTB Team. Rozdíl mezi prvním a druhým místem 31,5 vteřiny v tom nesmírně těžkém závodě. A vítězném čase 1 hodina 25 minut a 22 vteřin. Další ceny a také vouchery pro ty nejúspěšnější v této kategorii. Tady platilo, že těsně pod stupní vítězů a další závodníci, kteří můžou rozhodně bojovat o stupní vítězů v dalších závodech. Takhle je to těsné a takhle je to nabité. Dostáváme se právě teď k absolutní elitě, a to konkrétně kategorie elita ženy. To znamená, že i teď si představíme pět nejlepších závodnic v tom absolutním pořadí. So right now we are ready with category elite woman for the five the best in this course, in this race. Na pátém místě se umístila Jana Kesek-Štefková. Celkovém pořadí těsně pod stupni vítězů na čtvrtém místě za Mitastrek Jana Čečinkarová. Třetí místo v kategorii žen v celkovém pořadí dnes vybojovala Barbora Prudková, Head Pro Team. Jdeme si pro druhou pozici, druhé místo v kategorii ženy elite vybojovala bikerka GAP System Captech MTB Racing Team Jitka Škarnicová. Absolutní vítězkou kategorie žen v prvním Strabag Cross Country českém poháru se stává bikerka N1 BMC týmu Karla Štěpánová. Tentokrát možná logisticky trochu náročnější, máme hned pět výborných závodnic, nejenom na stupních vítězů, ale také těsně pod stupní vítězů. Paní magistra Jitka Sinková, starostka městské části Praha 17, Řepy, tedy místo, kde se pravidelně koná závod českého poháru, předávat a gratulovat, stejně jako plukovník inženýr Jaroslav Pryščák, ředitel ASC Dukla. Petr Marek, prezident Českého svazu cyklistiky, teď také předává ceny konkrétně třetí nejúspěšnější, to znamená Barboře Prudkové, Karla Štěpánová a Jitka Škarnicová. To byl ten obrovský souboj od začátku až do konce. Navíc ten skvělý souboj o čtvrté a páté místo. Jana Čečinkarová versus Jana Kesek-Štefková. Byly opravdu výkony, které jsme dnes mohli sledovat. A Barbora Prudková, výborná bikerka a dnes vítězka kategorie do 23 let. Celkově na třetí pozici. Pět nejlepších žen. Jana Kesek-Štefková, Jana Čečinkarová, Barbora Prudková, Jitka Štarnicová a vítězka dnešní kategorie ženy elite Karla Štěpánová. Stupně vítězů teď
jsou přichystány ještě jednou. A to konkrétně pro 5 nejlepších závodníků konečného pořadí kategorie muži elite. Na 5. místě se umístil biker GAP System Captech MTB Racing Team Matěj Průdek. So right now we are in category elite men, you know, overall result in the 4th place. 4. místo Jose Ulloa Arealo, Mexico. Konade Coté GTH, Konadia MTZ Team. Jdeme si ale prostupně vítězů a pro ty nejúspěšnější v dnešním prvním závodě prvního Strabag českého poháru cross country horských kol. 3. místo po skvělém závodě vybojoval Ondřej Cink. Dnešní 2. místo pomyslná stříbrná medaile a celkově 2. Jan Škarnicl Mita Strek. Vítězem prvního českého poháru pro rok 2018 v celkovém pořadí kategorie muži elite se stává biker Specialized Racing Teamu Jaroslav Kulavý. Ještě jednou prostor také pro paní Jitku Sinkovou, pro průvodníka Jaroslava Přišťáka i pro pana Petra Marka. Jsou ti 3, kteří teď ještě jednou budou předávat ceny těm nejúspěšnějším, protože tohle je absolutní finále dnešního odpoledního programu vyhlašování 5 nejlepších závodníků kategorie muži elite už bez rozdílu věku, protože tady máme také 2 skvělé závodníky kategorie do 23 let, konkrétně Matěje Prudka a výborného Mexičana Jose Ulloa Arevala, kteří jsou na 5. a 4. místě. Ti zkušení a ti nejrychlejší, ale na stupních vítězů, tak jak teď můžeme vidět, také žlutý dres pro vedoucího závodníka Strabag českého poháru po prvním kole v roce 2018 Jaroslava Kulavého. To je Strabag dres pro toho nejúspěšnějšího dnešním programu dnešního závodu na 8 kol. Každé kolo zhruba 3 km a 900 metrů a takhle vypadá pětice závodníků, kteří jsou těmi nejrychlejšími. Moc gratulujeme všem vítězům, všem těm, kteří stáli na stupních vítězů, i těm, kteří vybojovali cenné body.